Já jsem Roman TV a dneska tu máme video, jak naštvat hráče GTA 5. Takže já bych to nedržoval a můžeme jít na to. Kámo, můžeš si do prdele přestat, vole? Takže tady jste viděli s boxovacím pytlem. A můžeme jít na další. Čau. GTAčko, to bys mohl vědět. A, to vidíš. Už tady babička! Krte? To já taky. No, teď jsem zemřel. Takže tady jste viděli polštářovou bitku a můžeme jít na další. Čau. Jste měli slevy feny. No, to je něco. Kam, ne, jsem to všechno sem dělal. Ej, to je tak dobrý, ty. Kolo je výpady, ty. Voní, vón, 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 to prdele uhni, vón. Vem si ten ptáček, vem si to jídlo. A běž se nažrat jinam. Takže tady jste viděli, jak měli slevy v Penny a já jsem žral mářové croissant. Stickies! Kámo, ty vole, hej, já mám zrovna policajský luk, ty vole, hej, kámo, můžeš jim přestat srát, ty vole, dívej, dívej, ty vole, kámo, já ti to normálně vezmu a vyhodím to. Ty vole, si na tebe sedu, vole, já jdu hrát, ty vole, seru ti na to, ty vole. Takže tady jste viděli se Stiskyskem, a my se s váma, pojď, Krištofe. My se s váma rozloučíme. Omlouvám se, že dlouho nebylo video, ale no prostě omlouvám se. Teďka už budou vycházet a tady jste měli představení třech, jak naštvat hráče GTA 5. Takže my se s váma rozloučíme a čau.